Ještě k té Lucce, to samozřejmě je zajímavý téma, protože jste zkrátka známý pár, ty slavný hokejista Lucka, slavná tenistka. Bylo zajímavý, jak jste vlastně provedli tu žádost o ruku svoji. Že to už si nepamatuju, člověče. Taky si to už nepamatuju. Něco si málem podpálený barák, ale nepamatuju si detaily. Už jsem to radši zapomněl. No málem, že barák podpálený. No. A už si nepamatuju ty detaily, to už nevím. A jak to vzniklo, jak se to stalo? Nevím, fakt nevím. Já už to fakt nepamatuju, protože jsem to radši zapomněl. Jak je to dávno? No, jak je to dlouho, no? Nevím. Tak určitě. Tyhle konkrétní datum ti fakt neřeknu. No tak konkrétně, jestli to je nevím, tak třeba, nevím, to už bude díl než rok, člověče. To bude rok a půl. No a kdy bude ta veselka? To nevím. To taky nevíš. To si taky zapomněl už. S covidem, tyhle, když nevíš, kolik může kdy kam přijít lidí, tak to je těžký dělat veselku, že? Ne, tak ale říká se do roka a do dne. Má být podzim, tyhle, to je další, veď. Už zima, je. No. Už je zima teď. To bylo, to je pravda. Takže nevím, no. Tak ale když... Nevím, tak to třeba snad nějaký léto dopadne, no. Tak já nevím. Tak až vyhrajete s Kladnem extraligu... Nepospícháme na to. Pospícháte. Já jsem slyšel něco jiného. Že jsi jako trošku pod tlakem už. Nejsem. Není pravda. Ne? Tak ti to asi neříká, ale přála bys. Tak to říká jinde, jo. Se zeptám, až přijdu. Přála by si to podle mě hodně. No a hlavně, když ti říkám, mělo by se to splnit do roka a do dne většinou, že jo? Tak to už nebude. To už nebude, no. Ty už nevíš, kdy byla žádost o ruku. A mě by zajímalo, já jsem tady viděl jenom titulek. Málem jsme podpálili barák, komentují žádost o ruku Šafářová a Plekanec. A tak si jí zeptej, ona si to bude pamatovat určitě. Musíme jí pozvat. No. No, ale tak... poklek si u toho? Ne, jsem nestih, už mám podpálený barák. Hasil. Další rozhovory se zajímavými sportovními hosty najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.